dnešní den náš, pro dnešní noc, náš obklad, tak nás, pánové, obložte první písní. Jako papírový drak, co se utrh ze špagátu, letím si jenom tak letím si. Jako černý mrak, nabitý elektřinou, rozdávám rány, nevím proč, nevím. Jako špatnej chlap, co bere dráhu, zdrhám, letím, vyhejbám se drátu. Jako sáček z igelitu, prázdný a zbytečný, padám, nedoletím, ale letím. Jako papírový drak ve větvích stromů, chycený potrhán černými pařáty. Jako nezdárný syn vracím se domů, jiný nepozná zadní ulici. Stromy mávají, na sever od ráje, a vítr studený, na poli, nad lesy, stromy mávají, černý. Priznic hosté dnešní noci, Linda Rybová též. Pánové, máte chviličku, rauch pauzu. Děkuji moc. Jaromíre, pojďte. Jaromír Švejdík je totiž kapelník. Jseš kapelník, Jaromíre? Nebo ne? Ne. Máte kapelníka? Ne. Tak dobře, Jaromír není kapelník, nicméně Jaromíre, dejte druhou a zároveň při té příležitosti představ Smečku. No. Jsi říkal, že jsi chtěl něco říct? Chceš mě vzít do kapely? No, já se vždycky... Tak, dámy Dušan. A pánové, dnes... teď to zní jak na dechovce. Dnes vám hrají. Dnes vám hrají Priznic v této sestavě. Dušan, kytara. Petr, ahoj, dobrou. Láďa, bubny, ahoj, dobrou. Petr. To je dobrý, tak to jsme všechno se dozvěděli, co se potřebovali. Jaromír, ano. Priznic, podruhé, zcela a jedině u nás živě.
chlapec v noci spí. Schoulený je do klubíčka. Vypráví nám ze spaní příběhy, co nikdo nezná. V noci spí a ráno si nespomíná. Možná, že je nemocný a váčky pod očima. Že cítí, budou se ho ptát, co vidí, co slyší, co cítí, naučí se lhát. Země kolébá, jaký naši, naši. Nic po druhé, hezky. Jarmina, pojď k nám. Tak, vy jste jako kapela původně všichni z Jeseníků. Jo, dobrou noc. Dobrý večer. Vás si strašně přála Linda. Jak se vy znáte? Nebo kde jste se objevila? My si známe, no asi přes Honzu Muchova se známe. A jo. Protože moc s nima dělal desku a já jsem vlastně do té doby prez nic moc neznala, nebo znala jsem na sever, na západ, na východ, na jih, takovou starou známou. Ano. A pak už jsem to neznala a tahle se mi vždycky líbila a ta deska byla hrozně dobrá a to od té doby v podstatě furt poslouchám. Tak jsme byli párkrát na protože to bylo fakt hned první. Já jsem dokonce původně si myslel, že Lindě žádnou hudbu živou nenabídnu. Jsem se tak jako říkal, že bychom to udělali bez hudby tentokrát. A Linda úplně neomylně říkala, a můžu mít hudbu? Já chci priznit. A já jsem říkal, tak jo. A bylo to. Ale samozřejmě, tím neříkám, že jste tady jenom díky Lindě, jo. Myslím na vás dlouho. Akorát vždycky to musí uzrát a dneska to uzrálo, což je dobře. Já jsem se tě ptal na to, vy jste původně všichni z Jeseníků? No, jasně. A furt tam jste, nebo už ty seš nějak tady v Praze? Já teď žiju v Praze, no. Odrodilec. Stejská no, se ti? No, stejská, ale... Prostě, ale je to o práci, no. Je to o práci. Mám rád práci, kterou dělám, takže... Takže to tak napůl, no. Jo. A jak se teď zkoušíte teda? Na koncertech. V televizi. Jo, to je pravda. Dneska zkoušeli poctivě a dlouho. Tak to je dobrý. Takže na koncertech zkoušíte a tam dáváte dohromady i nový repertoir? Ne. To soustředění. Teďka vzniká, no, soustředění a vzniká to
každého zvlášť a pak na soustředění to dáváme dokupy. Jo, jo. A ty jsi říkal, že nemáte kapelníka, má někdo právo veta nebo máte všichni právo veta? To je takový to, víš co, mě vždycky zajímá, jako kdo u té kapely vlastně, jestli tam je někdo, kdo řekne, hele, kuci, to je fakt blbý, to hrát nebudem takhle. Nebo jestli to tak jako panuje taková skrytá demokracie. No, asi ta skrytá demokracie, jakože se moc neperem. Moc se nepere. Co ti na nich nejvíc baví? Texty. Texty? Hm. Já mám úchylku vůbec na texty, tak prostě mám ráda kapely, který mají dobrý texty. Aha. A ty texty jakože takový, víš co, ty texty jsou takový jakože, já nemůžu říct, oni nejsou jako, oni to nejsou depky, ale ty to tak jako jako rozervaný a o rozchodech, odchodech. No a? No ne, no tak jasně, no. To je dobrý, no. Temné texty přitahují Lindu Rybovou. No tak když dělala Kytice, že jo, tak ta Kytice sama o sobě prostě... Je dost temná. To je tak temná, že to já jsem pravda, velký žabař teda. To je pravda. No. Jako fakt se snažím to dohnat, to ale... To jsi teda optimista hustej proti tomu. Ale přesně. No. No, to je dobrý, no. Zkoušela jsi někdy psát texty? No. Jo? No. Fakt? Ne, jako texty... Jako básničky? Básničky, no. To si... Sama si nebo pro někoho? No sama si pro někoho, o někom, tak normálně to dělají si všichni lidi, ne? Všichni ne? Verčo, píšeš básničky? Já jsem se bála tyhle otázky, no já taky, ale až poslední dobou jenom v autobuse. Já to nechápu, autobuse? Ne. Je to zvláštní, nebo v dopravním prostředku. A většinou by, když je úplněk, tak jako... Je to tak. To je dobrý. No. Takže tím pádem vy vyhledáváte cestování dopravníma prostředkama za úplňku, anebo to vždycky tak jako přijde náhodou? Ne, tak to aspoň se vyhnu tomu, že musím ty básničky psát často. Tak zrovna, když to vyjde, tak náhodou, to znamená tak dvakrát za rok třeba něco napíšu. A do šuplíčku, no pro sebe si jenom tak? No, občas to někomu přečtu. Jo? Hmm. Nějaká reakce už byla, jakože? Pěkný, no. Pěkný. To líbilo. Nebudou mi přeci říkat, že jsou ošklivý, ne? Jsou to moji známí. Je to o nich. Je to o nich taky, ne? Krošku, tak to je pravda. No dobře. A nebo se píše z donucení, že jo? Že se dá dohromady kapela. A já jsem chtěl být původně bubeník, že jo? A nikdo nechtěl zpívat, tak jsem šel zpívat dobrovolně. Což nevím, jestli bylo to nejlepší rozhodnutí. Pak někdo musí napsat texty, že jo? Tak jsem taky dobrovolně tam něco naplácal a od té doby píšu texty a já zase zachůze teda. Zachůze? Zachůze. Já zase v noci. A to se těžko píše, ne? Ne, to je skvělý rytmus chůze jako na texty. Jo, že si to vlastně text, že si to rovnou vlastně frázuješ. No, to oni furt jsou takový jako takhle nafrázovaný, jak jsou. A v lese teda hlavně. To píšeš? Ne, jako do hlavy. Jako zapisuješ do hlavy? No. No diktafon, ty vanu. Ne, tak lidová tvorba. Lidová tvorba. Prostě... A vy v noci? No. Když nemůžete spát, nebo? No. Jakože je větší klid, nebo že už... Počkejte, někdo říká, taky... že... Kdo to říká? Někdo říká, že v noci už není v ovzduší tolik... V noci kvetou jiný kytky. Tak? Ne, je to tak. Jasně, no. To jste mi teďko zarazila včas, protože ona... Krát potom... je to vždycky blbý, pak to ráno po sobě přečíst, že jo? Protože je tmá a... Počkej, jako ještě úplně tuška na pusu, no jasně. Aha, to je dobrá metoda. A to já se taky jako takhle píšu. Nebo různě, v autobuse taky mimochodem dobrý, výborný, jo? Koukat z okna a psát. Ale já už pak nikdy neusnu, ale když píšu no, v noci, taky. Tak si dolehnu a říkám, to je blbost. A vrátím se zase, rozsvítím se, zase napíšu. Pak si říkám, to je volavina. On se rozsvěcuje. No já si teda rozsvěcuju. Já ne, protože jsem tolerantní. A ráno je to úplná kravina teda vždycky. Ráno. Já jsem jenom v tom... To je prostě pověra, že ráno je moudřejší, večera není pravda. No u mě jo, protože vždycky zjistím, pak že ty zjistím, texty že to jsou je blbý, hloupý. Jo? No, no, jo, musím ale... do toho lesa a tamto teda konečně napsat. No jo, no, ale, tam, ale nakonec toho vždycky vyjde pěkný text. Ne, já v noci jenom se trápím. V noci se trápím a nenapíšu nic, ale protože mě to trápí, nějaká ta vize, no. Tak to napíšu teda pro klidný srdce, ale ráno se na to kouknu a nic, říkám, to je blbost, takže zase proběhne ten les, když je čas teda. Ale čím jsem starší, tak ani ten les už nezabírá. Čuče, kam chodíš do lesa v Praze? No. Tak já chodím na parukářku běhat se psem. Jo.
To je tak, ale to je tak jako, že tam nic nevymyslím. Mm. A jezdím teda, jezdím buď do Jeseníku, a teďka do Krkonoš, protože už jsem takový ten Pražák a je to blíž, jsem tam za hodinu a půl a zkus, už běžím a už chodím. Šumavu. Až na Šumavě jsem byl na vojně, je taky dobrý teda. Aha, ty tam máš máš Šumavu s vojnou spojenou, tak to je blbý, no. Ne, ale to se tam líbilo. Jo? Hmm. Šumava je blíž než Krkonoše. Se jde fakt rychlejc. No do Plzně a už jsi tam co brup. A tak to je naše Šumava. Já jsem byl v Prachatici. Jo, ty jsi byl dole. Hmm. Tak zkus tu horní, fakt je. Vím, že jsem to jezdil hrozně dlouho domů vždycky, z ty vojny. No to jo, no tak se zdala trochu blbě. Nebo jakou? Něco o hvězdách. O hvězdách, jo, jo, dobrý. Kacíř na popel spálený, padá hvězda za obzor, míří a žádnej strážnej anděl není. Cestou do pekel nelechej se, je to jen mámení, laciný triky, elektrický žárovky jsou barevný. Padá hvězda i kámen shoří, hadí král ze scény odchází. Přítmí šatny, kouří je připravený a žádnej strážnej anděl není. Cestou do pekel nelékej se, je to jen mámení, laciný triky, elektrický žárky jsou barevný. Jsou barevný.
Tak, třetí živý obklad obtrizniců. Klidně zůstaňte, kluci, na místech, teď už nikam neodcházejte, prosím tě, Jaromíre. To je schválně, že tak zpíváš ze spoda a z boku? Anebo... No my jsme teď to probírali vlastně, proč to tak je. A to je začátek těch 90. let, protože my jsme nikde nehráli, že jo, oficiálně do té doby, až to tady prasklo. A jestli vzpomínáš první koncert, nebo ty, na ty první koncerty tady v Praze, no. Nebo první kluby, tak první klub byl Újezd. No, jasně. No, tak to je jasné. Ten byl tak malý. No, to je pravda vlastně. Jsem tam já stál takhle. No, jasně, no, jasně. Na klávesi hráli v báru. No. A tak, basista měl. No, no. To byl takzvaný detašovaný pracoviště. Ale bylo to skvělý. To jo, to je pravda. To bylo fakt free, jako konečně jako to začalo. No. Tak to pak rychle skončilo, teda. No. Nemyslím ten Újezd, jako ta, to no, hraní já, no, teď jo. Na volno. No. Zpíváte? To budete koukat taky. Něco mám. Čtvrtá živá od Priznicu. A pak si dáme takové malé video. Moc se těším. Tak jo, všem drahým. Drahá. Máš mě ňavý, já ty tě prozradím, zrazená. A bejvá přítulná a někdy zlá, zlobivá. A noci nespaví, o klid mě připraví, a potom svítá. Osud ve hvězdách zůstal nepoznán, možná zítra. Oči jak počasí záhadný nestály, tajemná. Doba je nejistá, za okny číhá prýma, děsivá. A ty se obrací, myšlenky toulaví, zapomínám, že zlá je samota, chladná prázdnota. Yeah.
nic, po čtvrté naživo, skvělý. Čtvrtý obklad, kluci, pojďte ke mně všichni. Když se tady tak jako srotíte, vy jste vydali, kolik jste vydali desek vlastně? Máš to spočítaný? Pět nebo šest. Pět nebo šest. Nastoupili a prodělali jste takovou v podstatě strastiplnou cestu od jako labelu velkýho k Indies a zase zpět. Je to tak? Mm-mm. Ne. Nás objevil David Vondříček, když měl ještě malý label Legend. Aha. Kde jsme byli s Prouzou původně. Tam jsme debutovali. A pak jsme byli. A pak vlastně, a pak z Indies a... No. Jo. A teď to jako teď v pohodě všecko. Fungujete. Jako s labelama, nebo? Teď s labelama a vy. No, já nevím, no tak jako ono tu hudbu dělat je průšvih tak nebo tak, když toho teda neprodáváš. A když toho prodáváš. A když toho prodáváš právě. Tak stejně nikdy si asi tady nenašetříš do důchodu, že jo, takže jako děláme to, protože asi nás to baví, jinak to nemá. A jinak máte občanská povolání? Takzvaná. Nebo se všichni z kapely živí tím, že... Já nevím, jestli někdo jako, že má razítko, takhle. To asi nikdo. To asi nikdo. Každý dělá tak jako něco občas. Jasně, aby úplně neřekl. Aby úplně nevychcí. Aby se doma neřekl. Jo, aby se... Tak. Dámy a pánové, pustím vám takovou kapelu. Je taky z Jeseníků. Ale... To se ještě jmenovala Chlapi z práce. Ježiš. Ježiš. No. Dámy a pánové, Chlapi z práce, píše se rok 1989. Budu vám hrát půl hodiny, jako všichni před nimi a všichni čtyř hodiny. Vítám na boju kapelu z Jeseníku, Chlapi z práce.
Pěkný je. No. A je jasný, že jsme nepostoupili tenkrát. Rockfest. A myslím, že to byl Rockfest. Rockfest. Jako mi tak připadá. Když tam bylo to Stop Ice a že vyhráli Prouzovci tenkrát. Jo. A my jsme samozřejmě mysleli, že to dostali nějakou flignou, no, protože byli z toho frítku. Hrozně jsme jim to záviděli. Ale pak byla stejně revoluce a ten Rockfest nebyl, že jo, potom ten celostátní. No, jasně, ten nebyl. Od té doby jsme kámoši. To je dobrý, tak i takové to tady bylo v roce 89. Docela se pobavili pěkně. Tak, děkuju, Lindo, že jste si udělala čas. Taky. A že jste překonala sama sebe. Díky i za Veroniku. A díky vám, díky Prouzům, teda Riznicům. Jak jsi to řekl, tak prostě hezký zábaly nám dali. A my si teďko dáme jednu slibovanou premiéru. Premiéra je to česká a zároveň tím pádem i světová. Ten klip je fakt ještě žhavej a vzhledem k tomu, že jsme s Lindou nakoukli